Opravit a zrekonstruovat starý areál, vybudovat novou komunikaci a přilákat ještě více cykloturistů. Takové jsou aktuální investice v Dolních Bojanovicích. I když menších projektů je samozřejmě více, právě tyto jsou největší položky v obecním rozpočtu. Letošní rok byl na investice celku bohatý. Máme rozdělaných ještě i teď ke konci roku několik stavebních akcí. Asi největší letošní akcí je cyklostezka Dolní Bojanovice Starý Podvorov. Je to vlastně v rámci generálu cyklostezek mikroregionu Horunínsko. Z dalších investic teď konkrétně probíhá stavba komunikace v ulici Myslivecká. Je to taková vlastně nová lokalita, celkem pro 14 rodinných domků je to. Hodnota je 3 600 000. Tak jako všude kolem, i v Dolních Bojanovicích si hlídají dotační politiku jak jednotlivých ministerstev, tak i tu unijní. Na některé projekty se ale dotace nevztahují a tady je pak třeba čerpat z vlastních zdrojů. Pokud je možnost, tak určitě se snažíme vždycky žádat. Když bych zmínila další z akcí, která probíhá, zahájili jsme rekonstrukci zdravotního střediska na tu další etapu. Vlastně teď v současné době vyřizujeme stavební povolení a tam by mělo vzniknout 7 pečovatelských bytů, tak na toto budeme žádat dotaci na Ministerstvo pro místní rozvoj. Pravidelné kontrolní dny a neustálé hlídání termínu a kvality prací samozřejmě patří do pracovní náplně vedení obce. Zastupitelé jsou proto často v terénu. Teď momentálně se nacházíme v ulici Myslivecká. Je to vlastně nová lokalita pro výstavbu rodinných domků. Teď tady momentálně probíhá výstavba komunikace, je už vlastně před dokončením. 5 600 000 korun. Tato částka pokrývá další investici, a to opravu zdravotního zařízení. Tady probíhá rekonstrukce toho přízemí. Měly by tady vzniknout vlastně ordinace lékařů a potom prostor pro kosmetiku a pro masáže. Máme tady praktického lékaře pro dospělé, a pak je tady zubní lékařka a dětská lékařka. To spodní patro by mělo být do konce června příštího roku 2016. Největší aktuální investicí je pak cyklostezka z Dolních Bojanovic mezi Vinicemi na Podvorovsko. Teď jsme se přesunuli na největší stavbu letošního roku, a sice cyklostezka Dolní Bojanovice Starý Podvorov. Začíná ta cyklostezka u misijního kříže, místní budou vědět, a vlastně je celá je na katastru obce Dolní Bojanovice. A konec té cyklostezky je vlastně u Nafťáckého střediska. Tam to potom navazuje na takovou panelovou cestu, po které se dá dostat až do Starého Podvorova. Je dlouhá 1,5 kilometru, 3 metry široká a vlastně počítáme s tím, že dokončovat se bude až teda na jaře příštího roku. Jenom ještě připomenu, že vlastně jsme na ně získali více jak 90% dotací. Celkově tam na to rozpočet přes 10 milionů korun. A s tím, že více jak 9 milionů obec získala z dotací Státního fondu dopravní infrastruktury a Jihomoravský kraj taky podpořil. Takže proto jsme se rozhodli pro tu realizaci. A stavba byla rozdělena celkem na 4 etapy, protože jsme čekali, až dojde ještě ke sklizni a k posunutí některých vinic, které zasahovaly do trasy cyklostezky. Nedočkaví cyklisté už tuto trasu našli dokonce zanesenou mezi cyklostezkami na Hodonínsku. Na její oficiální otevření si ale budou muset ještě chvíli počkat.